Retro 12. Pod tímto názvem se skrývá výstava 12 autorů, 12 výtvarníků, kteří v minulých 10 letech vystavovali v Boskovicích. Nenechte si proto ujít tuto jedinečnou příležitost vidět na jednom místě práce Adolfa Borna, Alojze Mikulky, Vlastimila Zábranského, Jaroslava Šerých a dalších. Pane Přidele, v čem je tato výstava výjimečná? Výjimečná je tím, že je neopakovatelná v tom seskupení těchto velkých osobností. Nenajdete dnes galerii, ve které by 12 lidí jejich charakteru v jednom týdnu nebo v jednom měsíci vystavovalo. Pane profesore, můžete nám popsat koncepci výstavy? Všichni tito autoři, kteří dnes jsou zde, jsou moji velcí přátelé, jejichž dílo znám a obdivuji. Když přišlo pozvání k této společné výstavě, tak mě to potěšilo, ochotně jsem to obeslal. Velkou radostí mi bylo taky setkání s přáteli. Naše umění je ještě založeno na pozitivním pohledu na svět. Výstavu Retro 12 můžete navštívit v zámeckém skleníku v Boskovicích do 9. srpna. Pro Boskovickou televizi Martina Vašková.